Čus lidi, vítejte do Šeda a dneska tady máme další díl Akinátora. Dneska budeme hádat skiny z Fortniteu z 6. sezóny z Battle Passu. Takže pokud se vám to bude líbit, budu moc rád za každý like a jdeme na to. Tak lidi, prvním skinem, co budeme hádat, bude Calamity. Tady vidíte na obrazovce, pokud jak vypadá. A jdeme na to. Takže play. Tak, první otázka. Dělá tvoje osoba YouTube videa? Ne, nedělá. Je tvoje postava reálná osoba? Není. Umí tvoje postava bojovat? Asi jo. Je tvoje postava holka? Ano, je. Je tvoje postava ze hry? Ano. Používá tvoje postava zbraně? Jasně. Je tvoje osoba spojovaná s Fortnitem? Ano. Má tvoje postava zelenou hlavu? Jaký skin z Fortniteu má zelenou hlavu? Ne. Stoupila tvoje osoba na Eurovision Song Contest? Ne. Nosí tvoje osoba čepici? Ano. Je tvoje osoba oblečena v bílém? Ne, není. Má tvoje osoba jizvu na obličeji? Probably not, nevím, jestli má. Je tvoje postava legendární? Myslím si, že... No. Nevím, jaká je Calamity. Je legendární, ano je. Je tvoje postava spojovaná s kočkama? Ne. Nosí tvoje osoba růžový kostým? Nenosí. Zpívá tvoje osoba, co tě dělá krásným? Ne, nespívá. Je tvoje postava kovboj? Ano. Má tvoje postava robotí ruce? Nemá. Může tvoje osoba být vylepšená? Teď jde o to, co se myslí vylepšením. Jestli se to myslí jako lepší styl, jakoby... Asi bych to nazval vylepšením, takže dáme yes. Ano. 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 Uhodnul Calamitku. Dobře, takže jeden skin si uhod, ale uvidíme konečně ty dva další. Takhle teď budeme hrát Tier 100 skin, což byl Dire, takový ten vlkodlak, má to zase na obrazovce. A tak jdeme na to. Je tvoje postava holka? Není. Bojuje tvoje postava? Ano. Používá tvoje postava zbraně? Ano. Ano, je spojovaná s Fortnitem. Je tvoje postava always dressed in black? Je tvoje postava vždy oblečená v černém? Není. Má tvoje postava vlasy? To je srst, takže to nejsou vlasy. Vyhrála tvoje postava nějaký typ turnaje? Ne. Je tvoje postava vyrobená z jídla? Ne, jako. No, ne. Má tvoje postava robotický součástí? Nemá. Nosí tvoje postava zelený oblečení? Ne. Je tvoje postava spojená s modrou barvou? Ne. Je tvoje postava z komiksu? Nebo spojená s komiksem? Ne. Je tvoje postava kostlivec? Není. Je tvoje postava z Uncharted series? To nevím, co je, ale ne. Má tvoje postava hlavu zvířete? Jako to je celý zvíře, ale dáme, že má zvířecí hlavu. Nosí tvoje osoba kulatý brejle? Ne. Je tvoje osoba spojená s vodou? Ne, není. Je tvoje postava spojená s ninjama? Jako dám, don't know. Protože mám to takový jakoby ninja, no nevím jak to, nevím. Jako má tu pásku, že jo, tak jako asi, nevím, hele. Je tvoje postava drak? Není. Je tvoje postava zajíc? Není. Je tvoje postava spojená s vlkem? Ano. Nosí tvoje postava masku? Ne. Je tvoje postava vlkodlak? Ano. Jak to ví? Dobře, tak uhodnul i druhou postavu, teda dneska, a lidi teďkon, jdeme na třetí postavu, kterou vám dám jenom na obrazovku, vůbec nebudu říkat její jméno, aby Akinátor netušil, co hádáme, takže jdeme na to. Je tvoje postava holka? Ne.
Má tvé postava vlasy. Používá tvé postava zbraně, ano. Je spojená s Fortniteem, ano. Je tvoje postava vždy oblečená v černým? Není. Je tvoje postava vůdce revoluce? Ne. Objevuje se tvoje postava bez trička? Dle. Dám, že nevím, protože nejsem jistý, jestli má tričko. Ale asi... Je tvoje osoba ze Slytherin, hele, nevím se Slytherin, ale není. Nevím se bez trička. A myslím, že ne. Je tvoje osoba, člen CG, nevím, co je CG. Je tvoje osoba spojovaná s tím, že nosí masku? Ne. Nosí tvoje osoba přilbu? Ne. Má blnětý vlasy? Nemá. Byla někdy tvoje osoba čert nebo ďábel? Ne. Je spojovaná se zvířetem. Jako trošku. Má tvoje osoba asijský původ? To nevím. Je tvoje osoba spojovaná s vlkama? Ne, není. Zabila tvoje osoba lidi? Asi ne. Nosí tvoje osoba oblečení? Ano. Je tvoje osoba spojená s vodou? Ne, není. Pracuje tvoje osoba v Hollywoodu? Ne. Je tvoje osoba legendární? Ne, není. Je tvoje osoba reálný člověk? Není. Žije tvoje osoba mezi duchama? Nebo žije s duchama? Ne. Bojuje tvoje osoba pro práva domovních skřítků? Ne. Nosí tvoje osoba bíný, to je taková ta čepička. Ne. Lidi, vysvětlíte mi, jak na to přišel. Já jsem mu nic neřekl, co by mu mohlo pomoct, až na to, že ta osoba je spojovaná s Fortniteem a střílí ze zbraní. A Beany, no jako mají tam čepeči, takže to je snad všechno, co jsem mu řekl, co by mu mohlo pomoct. On nevěděl vůbec skoro nic o tom. A ok lidi, a to by bylo všechno z toho videa, pokud se vám video líbilo, budu moc rád za každý like, odběr nebo zvoneček. Pokud hrajete Fortnite, tak si můžete dát do item shopu support creator code LEGO. A pokud ještě nemáte, follow mě na Instagramu LEGO017 a LEGO017 podřídko gaming. Budu moc rád, když si tam dáte follow. A uvidíme se nějakého dalšího videjka a zatím ahoj.